Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si ukážeme ne novinku, ale semiautomatickou zbraň od firmy SPA, která je na našem trhu, myslím si, že už od roku 2020, ale ze začátku jsme měli trošku problémy, protože tato zbraň v 16 joulech nefungovala. Tím, že to je semiautomatický mechanismus, tak potřebuje větší výkon. No a u nás ty zákony k tomu nebyly úplně přizpůsobené, takže na začátku se nakoupilo velké množství těchto zbraní, ale až je nám dodal výrobce, tak jsme zjistili, že vlastně v 16 joulech je to jednoranka, nebo klasická PCP zbraň a v tu chvíli to nebylo tak zajímavé. Nyní, kdy už ty limity jsou nějakou dobu rozvolněné, tak se dobře prodává, už je odzkoušená. V těch 40 joulech vráží 5,5, 6,35. Je to opravdu kvalitní zbraň. Řekněme si něco o detailech této zbraní. Vlastně můžeme vidět, nebo co vás tak první praští do oka, je tyto masivní rizlišty, kde můžete upevnit kdekoliv v podstatě puškohled, kolimátor, svítilnu, co se vám prostě zlíbí, tak si na to můžete uchytit. Je to dobré, že to je i z boku, i z vrchu, je to klasická 22 lišta, takže není problém tam dát cokoliv. Délka hlavně u této zbraně je 510 mm, kdy na konci je jednoduchý vlastně tlumič, nebo si můžete přidat nějaký přídavný tlumič k této zbrani. Co se týká kartuše, tak je to klasický systém, který má, pokud se nepletu, 250 kubických centimetrů, což je taky dostatečné, při tomto výkonu těch výstřelů budete mít dost. Jinak, celé tělo této zbraně je v podstatě dělané z plastu, ale je to jenom kryt. Samozřejmě pod tím máte kovové součásti, které jsou dělané na CNC strojích, anebo po případě samozřejmě odlitky, což u zbraní v této cenové kategorii bývá. Ten plast je za mě kvalitní, neměl bych vůbec strach, že praskne nebo že se časem prostě ohmatá, z toho bych strach neměl. Je zde klasický AR-15 grip, takže je taky lehce vyměnitelný. Pokud chcete si tam dát svůj grip, na který jste zvyklí, tak můžete, což je výhoda toho, že to tam je, ta AR-15 grip. Vzadu klasická nastavitelná zase pažbička, kterou můžete velice lehce posouvat dopředu, dozadu. Těch druhů těchto pažbiček je na trhu dost, některé jsou z takového lesklého plastu, u kterého mám vždycky strach, že jakmile to trošku spadne nebo se vám ta zbraň vybulí na stranu, přepadne, takže se zlomí. Tady ten plast vypadá opravdu odolný, jsou zde úchyty i na popruh, takže já s tím zpracováním celkovým této zbraně nemám vůbec žádný problém. Plnění kartuše je zde přes Quickfill adapter, to znamená, ten si musíte dokoupit, je to klasika u těch zbraní výrobce SPA, že tam je vyžadováno, abyste si ten adapter dokoupili, nebo tu rychlospojku teda. Co se týká nabíjení, ukážu vám to z druhé strany. V podstatě stačí poprvé natáhnout tuto páku. Jo, vy si ji natáhnete a zbraň je připravená k použití. Vždycky si dávejte pozor, že ta páčka se zpátky zajistí. Ona ta zbraň nefunguje. Jo? Tady je taková boční pojistka. Jedna pojistka je vlastně u spouště, tam je klasická manuální pojistka. A druhá věc je, která vám to jistí, je na boku té páčky, je takový zobáček, který musí být při zavření té páčky zajištěný. Musí tam dojít k takovému cvaknutí a pak ta zbraň vlastně funguje v tom semiautomatickém režimu. Váha té zbraně je něco kolem 3 kg, přesně 3100 gramů, což je za mě OK. Teďka samozřejmě to má trošku víc, protože je na tom umístěný puškohled a celková délka té zbraně je 1050 mm. Takže není to nic velkého, je dobře ovladatelná, tím, že má tu plastovou pažbu, tak je lehčí. Vrátil bych se k tomu, že ještě že je opravdu plně vybavená lištama i ze spodní strany pažby. Můžete umístit nějaké dvojnožky nebo trojnožky, záleží, co vám vyhovuje. Pojďme se podívat, kolik střílí, jaký je výkon této zbraně a vlastně jak funguje a potom si řekneme nějaký závěr, jestli se nám líbila tato zbraň nebo ne. Tak, dneska jsme na střelnici s modelem od firmy SPA, model M50. Je to semiautomatická zbraň, víte moc dobře, že se vždycky na ty semiautomaty těším, protože to není až tak o přesnosti a konzistenci výstřelu, ale spíše o zábavě.
o rychlosti vlastně, jak můžete přebíjet nebo jak můžete střílet, tak se pojďme na to podívat. Já doufám, že ta zbraň bude mít i dobrou konzistenci. Výkon by měl být kolem 40 joulů podle toho, co uvádí výrobce. A uvidíme, co to udělá. Dáme pár zásobníků, bude sranda. Pojďme na to. Tak, jeden zásobník vystřídlený. Je fajn ty první dojmy, že vlastně nemusíte přebíjet, což mám u těch semiautomatů rád. Vidíme konzistenci, ta je kolem 37,5 joulů a ústěvá rychlost kolem 250 metrů za sekundu. Střílíme zase s klasickými diabolkami od firmy JSB, což jsou diabolky Exact Jumbo Heavy ve váze 1,175 gramů. A za mě překvapila ta konzistence ústěvé rychlosti. Zkusíme ještě další zásobník. Tak, zkusím tu střelbu co nejrychleji. Tak, zásobník vystřílený. Jeden ten poslední výstřel, nebo ten jeden z těch prvních výstřelů, to neberte vážně, tam opravdu asi nám to naměřilo nějakou chybu, anebo byla seklá diabolka, ale jinak vidíte, že ta konzistence ústěvé rychlosti určitě není tak, jak u M30 nebo u T-Rexe, protože se jedná o semi-auto verzi, ale na semi-auto, pokud to lítá tady v těch mezích 35,9 až 37,4, tak to je úplně v pohodě za mě. Uvidíte na přesnosti. Já, co bych tady k této zbrani vytknul určitě při té střelbě, je zásobník, kdy v podstatě ta páka nedrží v zadní pozici, takže si ji musíte vždycky druhou rukou přidržet a pak zásobník vyndat. Ano, je to zase otázka nějakého grifu a toho, že si na to zvyknete, ale v prvopočátku tady padlo dost prostých slov, když jsem to jednou rukou měl držet a druhou vkládat ten zásobník. Potom samozřejmě ten zásobník si přetočíte a tu první diabolku nabijete sukínkou dolů, poprvé obráceně, pak už se ten zásobníček zastaví a vy vlastně nabíjíte jednu za druhou a necháváte to přetočit. To už je celkem jednoduché, to je taková klasika. Ale to nandávání s tou pákou, vidíte, že já to musím přidržet a potom tam ten zásobník jednoduše vsunu a teďka už je ta zbraň připravená ke střelbě. Na to si dejte určitě pozor, že ta zbraň nepotřebujete už žádné další nabíjení. Dával bych si tam vždycky tu manuální pojistku, která je v oblasti spouště, ať náhodou nevystřelíte. Tak pojďme se podívat na přesnost. Takže co se přesnosti týče, vidíme, že máme tady nastřílený terč. Jsou zde dva zásobníky, já to překryju normálně palcem, zase je to pod 5 korun. Za mě je to OK, když vybereme vhodné střelivo, můžeme jít klidně na těch 50 metrů, ta zbraň teda bude střílet kolem 40 joulů, myslím si, že jde i se řídit trošku na větší výkon a já jsem s ní spokojený, je to semiautomat v hodnotě někdy 17 990 korun, což je podle mě jediný takový levný semiautomat na trhu. Co se týká kvality zpracování je fajn, co se týká konzistence ústěvé rychlosti taky dobrý. Myslím si, že vám vydrží dlouho, že ty díly vypadají, že jsou opravdu kvalitní. Pro mě jediné mínus a negativum je ten zásobník, ale na to si asi člověk zvykne. Já bych potřeboval delší dobu určitě si na to zvyknout, ale nevidím to jako zásadní problém. Vždycky každá zbraň má něco a každý výrobce má určité specifika. Teďka jsme se o tom bavili, že by bylo fajn, kdyby všechny zásobníky se nabíjely stejně a měli prostě stejný systém, ale tak to není. A musíme si vždycky při koupě zbraně jakoby zvykat na ten nový systém a nový zásobník. Takže za mě asi jako každý jiný produkt od firmy SPA je kvalitní a doporučuji ho ke koupi a zažijete s tím určitě spoustu legrace, protože to je semiauto zbraň.